Ahojte, ahojte všetci. Ahoj, Dragíč. Ahojte, počkáme na Astro Coffee, ktorý tu o chvíľku hádam bude, ak nezabudol a požiada o spoločný livestream. A začneme spolu streamovať. Ahojte. Dúfam, že máte krásne dni, krásny deň, nádherný. Ahojte, ahojte. No, takže ja tu vidím už chat spoločný. Astro Coffee, prosím ťa, ak si už tu a nevieš vytvoriť takýto spoločný livestream, tak to napíš do chatu, ale ľudia mi to sem posielajú, lebo chcú nejak spoločne streamovať, malo by to ísť aj tebe. Ak si už tu, a pripojil sa Astro Coffee CZ, skvelé, parada. Astro, ahoj, niekde by si mal nájsť teda možnosť o požiadanie do spoločného livestreamu. Dobre, žiadosť je potvrdená. Ja ťa zdravím. Ahoj, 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 ahoj. Poď ešte raz niečo. Jo, jo, už ťa slyším, už ťa slyším. Dobre, a ja teba. Super. Ja mám sluchatka, nech sa to neozýva. Mikrofón, pretože mi to nechce spolupracovať so speakerom. Dobrý, povie. Dobre, už je tak. To fajn, lebo to vypadávalo. Dobre, ďakujem ti, že si si našiel čas. Stream nebude trvať dlhšie než hodinu, pretože Instagram je obmedzený časovo na hodinu. Že ten host trošku seká, už nebude sekať, trochu sekal s tým zvukom na začiatku. Keby náhodou niečo vypadlo, tak veď opýtam sa ťa znovu a zopakuješ, keď tak dobre. Toto je môj ako keby prvý rozhovor v živote, ani by som to nechcel viesť ako nejaký oficiálny rozhovor. Skôr nejakú debatu, som zvedavý a verím tomu, že sú aj ľudia, čo nás sledujú, zvedaví. Začneme priamo. Prosím ťa, vlastne ja ani neviem tvoje meno a ak ho netajíš, aby si sa nám trošku predstavil, ak niečo máš o sebe, takže dávam ti slovo. No, já jsem Jiří Šult, je to normálně jako veřejný. A Astro Coffee dělám vlastně za účelem, protože se tím realizuju. Ta astrologie mě baví a jí jen 13 let. S tím, že už jsem tak nějak dospěl do stádia, kdy jsem jako samostatně výdělečný činej. Cítil jsem, že jako mám dostatek jako možností něco realizovat svýho. No a člověk přirozeně hledá, co by ho bavilo, že jo, a tohleto se mu jde celý život. A vzhledem k tomu, že jsem astrolog, tak jsem měl určitý cykly důležitý v horoskopu, který mi nepověděli, že tady ta doba je hodně dobrá a ukázala se mi ta astrologie jako velice výhodná, takže jsem jí přirozeně pokračoval a jak vidíte, tak se mi v tom velice daří. Takže je to něco vlastně, co je teď na příštích 20 let, mám to cyklicky daný, příštích 20 let něco, co si, v čem se chci plně realizovat. A mým vlastně cílem je tu astrologii začít převádět do nějakého jakoby lepšího, do nějaké lepší mluvy pro lidi, protože astrologie za první lidi o ní většinou neví, když o ní se dozví, tak zjistí, že je strašně složitá. Ano, no. Ano. A to já právě chci trošku jako změnit, aby se jako k ní dostala v nějaký stravitelnější formě, aby je to bavilo. Mm-hmm. Skvelé. Takže ja mám na teba rovno pár otázok. Kľudne mi pokojne môžeš skákať do rečí. Budeme sme tak, akože, aby sme to brali tak priateľsky. Na zdravie, nech ti padne vhod. A ja mám kavičku akurát. Niekto sa pýta, môžete sa potom pýtavať a budeme priebežne čítať tie otázky, ak budeme stíhať. Či bude záznam? Áno, záznam bude a bude toto hodené aj na YouTube. Dobre, ja by som mal na teba momentálne viacero otázok a chcel by som ti hlavne poďakovať, že takéto niečo rozšíruješ medzi ľudí, lebo presne, ako si povedal, chcel som sa o to viacej zaujímať, o tú astrológiu a hľadal som niekoho, kto by bol pre mňa relevantný zdroj a vlastne, kto to neviete, tak Astro mi spravil krásny horoskop, ktorý trvá hodinu 40, videozáznam a to ma presvedčilo o tom, že astrológia nie je len nejaké bajné rozprávanie, že to nie je iba nejaké voodoo alebo niečo, čo si prečítate v časopise, čo je také maličké,
ale bolo to niečo, kde som sa cítil ako nahý, keď som počúval, čo mne rozpráva, ako rozoberá moje cykly, ktoré boli doteraz, bez toho, aby som čo i len na jedenkrát započul v jeho hlase nejaké zapochybovanie alebo nejaké hádanie, proste boli to veci fakt jasné, každá jedna sedela, každé cykly, keď som si to úprimne pozeral aj spätne. A vlastne teším sa, teraz som vstúpil do krásneho cyklu od apríla, od tohto mesiaca a už to aj pociťujem vlastne zmeny, o ktorých si mi hovoril. A, takže to je pre mňa nádherné a spojenie a že mohol som takéto niečo objaviť. A ja by som mal na teba prvú otázku. Ako si sa ty vôbec k tej astrologii dostal? Aké ja neviem, životné okolnosti ťa k tomu dokopali? A keď si sa k tomu dostal, od koho si začal čerpať informácie, či si niekoho spoznal, alebo iba z kým, alebo si šiel cestou samouka, alebo aj nejaké intuície? No, dostal sa ke mne vlastne přes moju mámu, pretože zrovna, když mi, dneska spätne už to viem, když mi probíhal jako životne mimo horoskopu dôležitý cyklus kariéry, tenkrát som to tak nevedel, tak se mi děli velice významné věci. Dneska už vím, že to bylo tohleto. A tenkrát prostě, já už jsem se zajímal o takovéhle věci, taky reiki a takové věci. Mm. Jo, to vždycky jako lákalo. Kolko jsi mal vtedy rokov, pardon. Kolko jsi mal vtedy rokov, nech jsme v obraze. 23. A teraz máš? 35. Mal si 23 a teraz máš 35, ano. Dobre, ďakujem. No a vlastně máma se rozhodla mi dát vlastně takovýhle výklad, jako jsem dával tobě, mluvený od astrologa jednoho českého. No a já jsem tenkrát taky nevěděl o astrologii takhle jako ty, jo. Prostě jsem viděl něco po znameních, nějaký rák a tak a to bylo celý a jsem se zajímal o nějaký věci jako karty a takové jako o čeho něco, ale tohle to mě někdy jako nepotkalo a jsem dostal ten výklad a taky úplně já, wow, to je skvělý, jo, nějaký planety a tohleto. No a já jsem tenkrát v podstatě jako řešil své problémy jako každý jiný, jako ve 23 většina lidí prostě dozrává jako po osobnosti, takže se hledáš, jo. Jo, já jsem právě, své problémy. Já jsem svý problémy jako každý jiný, jak vztahově, tak prostě peněžně a co mám dělat. A tenkrát jsem prostě jako pocítil, že by to mohlo být něco, co by mě mohlo zajímat, co by mi mohlo pomoct, protože jsem to líbilo. Tak jsem tenkrát nakoupil rychle knížky, co mi prostě přišly pod ruku. Aha, čiže nevybral si, jsem... co přišlo, si bral. Ne. Co tenkrát bylo? To byl rok 2007, víš? Přelom 2007, 2008. Mm. Takže tenkrát v podstatě ještě jako byly nějaké jenom publikace v češtině, teprve já jsem začínal na Linda Gutman, se to jmenuje, Sluneční znamení, pak jsem překupoval Jana Kepfera, českého astrologa starého, který je taková klasika a já jsem začínal na takových knížkách, prostě co mi přišlo pod ruku, jo, neřízeně. A já jsem třeba do té doby, do 23, jsem nikdy nepřečetl ani jednu knížku. Já jsem byl takový dezolát, jo. Aha. Jsem prostě, já jsem nikdy nic nedočet, jo. A když jsem dostala astrologie pod ruku, tak jsem dočítal jednu knížku v podstatě za druhou. Jo? Takže tam už byla taková ta indicie, že něco je jinak. Něco tě tam táhne, něco tě baví. Rozumím. A tak jsem v tom pokračoval přirozeně těma rokama. Co mi přišlo pod ruku, to jsem studoval hodně prostě, já jsem tenkrát byl v Anglii, já jsem tenkrát byl v Londýně. Takže jsem už jako anglicky docela uměl, takže jsem začal studovat i věci hodně z YouTube anglického, z anglických stránek. Takže můžu říct, že já čerpám opravdu z celého světa, nejen z české astrologie. No a dejte mu 12 let a ono to v sobě prostě ujízne. Dobre, ďakujem za tieto odpovede. Chcel by som sa ťa opýtať teraz, keď si objavil túto astrologiu a začal si sa o to viacej zaujímať a viacej to študovať, tak si vďaka tomu začal aj inak, ja neviem, inak sa chovať v živote, robiť iné reakcie na situácie alebo inak plánovať veci? Aj vďaka tomu si začal, ja neviem, očakávať iné zmeny, vedel si približne, kedy, aký majú započať? No, za začátku, když jako začneš dělat tu astrologii, tak vlastně o ní nic nevíš, ono to chvilku trvá, když si ji naučíš, ona přece jako musíš jí dát čas. Takže řekněme, že prvních asi 7 let jsem jistko dělal tak, že já jsem jenom chtěl odpovědi na své problémy. Mm-hmm. To bylo celé. Proč se mi to děje, kdy můžu najít tu zázračnou pilulku, která mi pomůže ze všeho jako vybřednout. Jo? A potom přišla vlastně chvíle, kdy mi bylo 29, to jsou takový cykly, kdy se setkává ti Saturn se Saturnem v horoskopu a lidi většinou zažívají takový krachy v životě nebo nějaké těžké psychické věci a tam ti to většinou zlomí a uvede do nového jako věku produktivního 30 let. No a tam jsem byl vlastně úplný dně, životně, peněžně, se vším. A tam jakoby jsem jako krachl a zjistil jsem, jako, že všechno dělám moc naivně v životě. I s tou astrologií, že ji furt používám, jako, že já si myslím, že tam najdu něco magického. A začal jsem tu astrologii najednou brát jako nástroj.
Že vlastně, když ona mi říká, když se něco bude dít. Jasně, že mi to nepřinese zázrak, ale vím, kdy mám co dělat. Začít pracovat tu chvíli správně, ale to bude fungovat. Od té doby, jak jsem to začal používat jako nástroj, že jsem přestal být naivní a začal jsem vidět věci jako příležitost nějakou, kterou já můžu vytvořit ve správnou chvíli, tak v tu chvíli to začalo pro mě pracovat. A začal jsem jít nahoru. Takže prvních 7 let v podstatě astrologie byla pro mě fáze, kdy jsem nabíral ty informace, vůbec jsem se jako popasovával se svojí osobností, kdo jsem, jak to používat. Takže prvních 7 let bylo opravdu takový začátečnický a poslední 5 let je opravdu už jako, že to jako razím nějakým stylem a používám. Dobre, chcel by som sa opýtať, venuješ sa aj meditovaniu? No, dřív jsem se snažil, ale moc mi to nejde. Já prostě na to nenacházím čas. Aha. Ale, jako, ale je to dobrý. Jako, věřím tomu, že k tomu jako časem dospěju, ale momentálně jsem jako v životní fázi, kdy jsem rád, že stíhám vůbec jako všechno. Mm-hmm. Ale meditace, myslím si, že jsou důležitý. Určitě, protože já věřím tomu, že jsme prostě 3 složky. Tělo, mysl, duch. Jo? A musíme se teda povšetnit. Vnímáš aj... možno trošku odbočím, ale možno ani nie. Riadi sa napríklad aj počasie, príroda, akýmsi postavením planet? No, to je takový sporný, ako sú určitý studie, kde je zjištění, že třeba určitý fáze na Jupiteru mají spojitosť s týma, s přírodníma cyklama na Zemi, ale to sú ešte takový studie, ktoré sa mi zdají, že nejsou dostatečne proskoumaný, takže určitě, ano. Stačí prostě jenom sledovat solární aktivitu. To si můžete prostě podívat, to je normálně od nás přístupná stránka, kde můžete koukat, kde jsou nějaké solární erupce. Když se kouknete, jak to sluníčko tak jako pěkně prdne, jak nám jde ten solární výtisk a za 2 dny to tady máte a vždycky většinou najednou se dějou nějaké výpadky, takovýhle věci, často to prostě něco dělá. Takže věřím tomu, že tu přírodu to do určitý míry ty cykly tady dokáže ovlivňovat, ale myslím si, že to nemáme dostatečně ještě proskoumat. A ty sa stále vzdelávaš ešte v astrologii, alebo hej, stále niečo čítaš, študuješ? To je nekonečný vesmír. A za ten čas, ja neviem, posledných 5 rokov si skúsil napríklad si dať spraviť horoskop aj u niekoho iného? No, už ne. Jako poslední horoskop som si nechával dělat v roce 2016. Jo, 2016. A v podstatě tam jsem už usoudil, jako, že to nějak moc nepotřebuju, že to dokážu si pojmit po svém, protože já jsem myslel, jako, že jako tradiční astrologové mají takový přístup v podstatě, že mě to jako, nějak nedávalo nic, co jsem potřeboval. Jakoby oni mi dali informaci, ale já ji nedokázal použít. Nebo mi nedokázal jako, poradit, jako, co s tím. A mi tam chybělo taková ta motivace, jako, co s tím mám dělat. Jako, jo? Oni mi dali informaci nějakou, ale co já s tím. Takže já jsem si to začal dělat po svém a to je teď, co projektu do té své práce, když si necháte udělat výklad do budoucna nějakých jiných astrologů třeba, tak zjistíte, že se dost od nich liším. Já si to dělám hodně po svém, protože jsem zjistil, že právě ta tradiční astrologie nebo ty astrologové, jak jsou vychovávaný, oni neumí, nebo většina z nich se mi zdá, že vám to neumí tak předat, aby v podstatě vám to fungovalo. Byl jsem asi životně určitě rex astrologů a v podstatě ani jeden astrolog mi nedokázal životně jako nikam posunout. Takže snažíš sa to robiť aj inak, aby si tým ľuďom dal viacej, kam môžu smerovať alebo tak niečo. Dobre, ja dám teraz úplne amatérske otázky do astrologie, pretože si myslím, že je tu možno veľa ľudí, ktorí chcú vedieť viacej a to ich možno potom motivuje o tom aj viacej študovať. Mám prvú otázku. Aktuálne postavenie planét alebo hviezd, slnk, mesiacov, neviem presne termíny, ktoré používaš, nechcem to uraziť alebo dehonestovať. A aj budúce, aj to, čo bolo, existuje nejaký presný web alebo aplikácia, kde si sleduješ, čo je ako, alebo ty to máš jednoducho naštudované a sleduješ to? Jasně, já používám jednoduchou aplikaci, která je, já to už mám mobilu všechno, já jsem pokrokovější, takže já už všechno dělám mobilu. Můžete jít na Google Play. Aha. Tam si můžete stáhnout aplikaci, kterou já mám, používám ji v těch výkladech, jak jsi viděl, i v těch týdenních výkladech, je zadarmo, jmenuje se to Astro Charts, prostě můžete stáhnout v základní verzi a můžete používat to stejně, co já. Dá se tam dát vlastně vaše datum narození, čas narození, místo, tím vám to vyjedete, máš základní horoskop, můžete přesto překládat ty transity planet momentálně na nebi, nebo můžete sledovat samotný pozice planet teď na nebi. Pak mám ještě jeden počítači, ten taky používám, takže neustále si musím do toho dívat, už kvůli tomu, že já vlastně píšu každý den storíčka, co se bude dít, takže já aktuálně každý den do toho koukám a musím furt posuzovat, takže mám furt přehled i jako v hlavě, kde se nacházím. Dobré, aplikace se píše Astro Charts,
ak to správne. Jo, dobre. Moja angličtina je teda super. A dobre, prosím ťa, ak by si vedel priblížiť, ak nechcem veľa, nejaké základné pojmy, ktoré sa používajú v astrologii a čo tak približne znamenajú, alebo ja sa potom budem bližšie pýtať. Myslíš, aký pojmy? Potreba... No napríklad, ty povieš, že tranzit, niečo v tranzite, alebo čo znamená ascendent? No tak máte třeba tak pozice slunce nebo sluneční znamení, to je to, co jste zvykli, jako ty jsi třeba kozoroh, nebo jim to řekne, já jsem rak, jo? Rak. Takže když řekne, já jsem rak, já jsem kozoroh, já jsem štír, tak vlastně oznamujete pozici slunce při vašem narození. Mm-hmm. Jo? Když jste se narodili, tak zrovna slunce stálo ve znamení tohodle. A to sluníčko je v podstatě jakoby to nejsilnější v nás, takže v podstatě je to takový zjednodušší, ty horoskopy jsou zjednodušený, protože tam není místo si vyjadřovat, takže vlastně říkáte sluneční znamení. Potom tam máte ascendent. Ascendent to je vlastně při východu, když byste se podívali, když se narodíte a podíváte se na vlastně tam, kde vychází sluníčko, na horizont, tak tam se protíná ekliptika, a to mám takový pěkný video. Tak tam vlastně je bod, kde ty, když se narodíš, tak tam přijímáš tu energii toho znamení, který tam prochází. Takže ty jsi třeba narodil taky s ascendentem v kozorou. Ale já jsem se narodil s ascendentem v rybách. Ascendent... A to je, prepač, ascendent sa priamo určuje podle času, kdy jsi se narodil, ano? Tak. Jo, to bez času nejde. Přesně tak. Tého, když jsi od času, to vám rozhodí vlastně systémy pozic planet v tom horoskopu. A díky tomu můžete usuzovat, v jakých pozicích ty planety máte v tom horoskopu, jak to na vás působí. A třeba ten ascendent, právě to je to první, co na mě cítíš. Já jsem sice rak, ale první země vnímáš ascendent. To je to první, co potkávám. Jo? Takže to je vlastně, mluví to o tom tvým já. Pak tam máš různý právě ty planety můžou mít konjunkce, to znamená, že jsou ty planety při sobě, nebo opozice, že jsou proti sobě, nebo jsou třeba v trigonu, to je zase trošičku jakoby na straně, ale na sebe dobře působí, nebo na kvadratuře, trošku hůř na sebe působí, a tím možná, když má na sebe blbý vliv, to jako, jak kdyby na sebe štěkali. Rozumiem. A já jsem se stretol aj s pojmom, ale nevím, či si to iba zle pamätám, alebo prostě to neexistuje, descendent. Je aj ascendent, aj descendent. No, descendent je opak ascendentu. Jednoduše vlastně tam, kde ti vychází na obzoru ascendent, tak tam, kde na druhé straně by se zobrátil na druhou stranu, tak tam je západ, tak tam je i kamžitě descendent. Takže to přesně polovička. Takže ty například máš ascendent v kozorohu a polovička kozoroha na druhé straně je rak. Takže automaticky máš na druhé straně descendentu raka. V těbe, ano. Takže s rakama nebo s račíma lidma, můžeme říct ne přímo s lidma v raku, ale s lidma, kteří ti dodávají třeba péči, stabilitu, s nima dobře budeš fungovat vlastně v tom partnerství nebo biznise. Jo, když tam třeba člověk zase, můžete mít ascendent třeba velu, takže máte ascendent automaticky ve vodnáři. Jo, takže už víte, jaký typ lidí zhruba můžete přitahovat do života, aby vám líp fungovali. Takže descendent je opak tvýho já. Dobre, takže základné tvoje charakterové črty určuje znamenie slnečné, to je to, čo sme zvyknutí, ascendent a descendent je už o tom, ako keby o tej druhej strane a na prácu s ľuďmi, áno? A určuje sa ešte niečo ďalšie pri charakteristike osoby? Jo, podľa toho, co tam chci skúmať, ale ja procházím v podstate v tom výkladu vždycky. Začínam ešte tým sluncem, vysvetlím to sluncem. Pak jsme zaměřili na ten ascendent, to je velice důležité, aby ten člověk pochopil, že v podstatě má nějaký ještě jeden projev, který ho ovlivňuje. Pak jdu většinou na lunu, nebo to je jinak řečeno měsíc a to určuje tvoje emoce. A pak pokračuju dál, pak vám vysvětluji třeba Merkur, že to je vaše myšlení, že je to vaše myšlení je nějaký jinak zabarvený třeba. Rozumím. Jo? A pak tam jedeš tam dál po těch planetách. Takže já vlastně v tom výkladu se snažím vždycky těm lidem vysvětlit především je pravec tím jakoby výkladem, aby viděli, co všechno tam je, takovým jakoby základním. A zaměřím se na to, aby pochopili ty jednotlivé prvky. Jdu moc do hloubky, protože ono v té hodině v podstatě jako nemá šanci všechno vyložit. Takže se tam zaměřuju na ty důležité věci, protože předpokládám, že 95% lidí, co se nechají objednout horoskop, tak to nikdy neviděli. Takže já vlastně tam pojmu ty, jakože uvádím do prvního nástřelu, tady to je tvoje planeta, takhle ti funguje. A projdu tam v podstatě všechno. Jo? Jinak, no, pojď. Vieš čo, mal som taký pocit, keď som počúval ten horoskop od teba, večer vlastne, keď som sa chystal spať. A chcel som si vypočuť iba zo 20 minút a potom pokračovať ďalší deň, ale to bolo tak veľmi zaujímavé, že som si večer vypočul celú hodinu, lebo z môjho pohľadu, a neviem, či to tak zažije každý, alebo aj ty to tak vnímáš, ale je to krásne určené na také sebapoznanie. A aby som aj vedel vlastne, prečo reagujem, ako reagujem,
prečo mám nejaký typ alebo spôsob nazerania na svet. Ja osobne si myslím, že veľa aj ovplyvňujeme svojou vlastnou vôľou, ako sa snažíme, ako čo chceme zmeniť, ale tieto, povedzme, že preddefinície sú nádherné na pozorovanie. Je to úplne krásne. A presne skončila hodina 3/4 a hovorím si, že vôbec si neznal, že si vyrozprával všetko, že fakt tam bolo len niečo o mne a mohol by to kľudne ďalej pokračovať. Dobre, mám takú otázku teraz. Bude to úplne klišé pre teba, alebo s tým teda súhlasíš, alebo čo? Myslíš si, alebo vnímaš tak, že jednoducho, keď je niekto nejaké to znamenie, nejako si ho pozrieš a vidie ti, že pre ňoho je napríklad vhodný, ja neviem, partner iba to a to znamenie a ascendent a ak si ten človek vybere niekoho iného, tak bude trpieť, alebo ako to vnímaš? A takhle to není. Strašně záleží, jak ty říkáš o tom, jak ten člověk se snaží, jakou máš výchovu, jaký jsi prostředí. Já se to snažím v těch výkladech právě říkat, jako musíte započítávat taky to, že ten horoskop není všechno. Mm-hmm. No. To, odkud vycházíte, co máte v hlavě daný prostě od rodiny, od té kultury, jak se sami chováte, to ovlivně. A můžeš prostě fungovat prakticky s každým. Mm-hmm. Jenom jsou určitý nastavení horoskopu, které spolu třeba tolik nesynchronizují, nejsou tak jako úplně ideální, ale ty lidi stejně spolu můžou být, když umí dělat kompromisy. Ale s velkou pravděpodobností ze začátku se ti to třeba neprojevuje, oni jsou spolu a tak se jim běháš třeba tím lidem na horoskop a říkáš si, to není úplně ideální, ale oni spolu jsou úplně v pohodě. Oni říkají, no my jsme OK a já si říkám, no jasně, protože ještě jde o nic. Jako ať si nenarodí děti, není zodpovědnost, nejsou starosti, tak se tam nespouští ty hlavní věci. Aha, rozumím, také puto. Aha, ale jakmile se uvedeš s tím člověkem třeba do toho, že si ho vezmeš, nebo ta žena se dá za tomu, že tak je to už vážný navždy, a se změní psychika, energie, do toho se narodí děti, problémy, ty tě nějak ovlivňou, a nebo se tam začínají spouštět přesně tyhle ty napěťové vztahy, a to si člověk musí uvědomit, že může s tím člověkem fungovat, ale právě pro ně tam začnou se projevovat a musí na tom víc pracovat. Pak máš horoskopy, které jako jsou v sobě líp postavený a ty lidi to mají takový, můžeme říct, vláčnější k sobě. Ale taky můžou mít problémy. Takže já nejsem zastánce toho, že jakoby s tímhle tím člověkem budeš trpět. Nemusíte. Můžete vlastně zažívat dobré věci. Ale je to o tom prostě nějaký vy jste sami úrovni, jak jste vychovaný, jo, jak se chováte k tomu druhému. Ale ten horoskop vám už může hodně napovědět tu matrici, jak se bude snažit projektovat v tom životě. Jaký tam jsou ještě rizika a na čem pracovat. Takže jako je to přidaná hodnota pro ten vztah určitě. Dobré. Každou osobu ovplyvňujú všetky planety alebo iba planety, ktoré sa niekde nachádzali v čase narodenia? V podstate nás do nás otiskáva celý ten prostor, v ktorým žijeme. A my v tej astrologii v podstate používame jenom ty největší telesa, pretože problém človeka je to, že my máme jakoby omezený vnímání, jo? Ale tam je takových prvků, o kterých ani lidi neví. Jo? Okolo nás běhají prostě všelijaký asteroid a takový mají nás vliv, je to prostě zmapovaný, že když určitou chvíli probíhají, tak se dějou velký zvraty ve světových dějinách. Takže tam je strašně moc vlivu a my používáme v podstatě jenom malinkou část. Já si myslím, že opravdu astrologie začne mít velký smysl, až třeba se začne víc párovat s moderníma technologiemi, jako je třeba umělá inteligence, která dokáže propočítat miliony a miliardy výpočtů během v podstatě vteřiny. A čiže rychlejší než ty. Tak ta dokáže pojmout celý ten prostor mnohem líp. Ten člověk, jako já se zaměřím na pár prvků a zbytek já, to není kapacita člověka, aby to všechno jako zvládal, takže pracujeme tam v podstatě zase jenom se smítkem. Jo? Ta astrologie nám ještě do budoucna nabízí mnohem víc, než si myslíme, ale myslím si, že to čeká až trošku ty budoucí generace, které to začnou párovat takhle s tou moderní technologií a posune se to zase trošku dál. Člověk má svý omezení, víš? Takže na nás má vliv v podstatě skoro úplně všechno. Je to jak příroda, si to vem. Když jsi venku, tak na tebe nemá vliv jenom vítr. Má na tebe vliv i v podstatě, jaký je roční období, jo, jestli fouká vítr. Takže ono je takový komplexní. Jo, a je ten prostor na nás komplexně jakoby působí z toho vesmíru. No, ale a tvoje vlastní myšlenky mají na tebe vliv. Jo, určitě. Ta astrologie mi přijde nádherná. Veľká časť skladačky, do tej celej skladačky, ktorú si človek skladá, ja to volám, že si robíme vlastnú mozaiku nášho života. A čím viac tých puclí vezmeš, o to je to krajšie, o to viac ti to dáva zmysel a viac môžeš pochopiť samého seba. Dobre, mám ďalšiu otázku. Zaujímaš sa aj o numerológiu? Jo, častečne určite, ale nie je to mojí prioritou, pretože
podstatě jakoby ona ke mně nepřišla nějak jako první, ale je to skvělý doplněk té astrologie. Opravdu to má svý váhu, sleduju to a když se člověk jenom podívá jakoby na datum třeba narození, to první číslo opravdu hodně už indikuje i ty základní rysy toho člověka. Jako je to tam a když se člověk podívá do té numerologické mřížky a trošku to studuje dál, tak to hodně synchronizuje i s tím vším tom horoskopu a když se v podstatě vesmír je matematika. Ano, ano, souhlasím. Ale... Ty si mi v horoskope povedal, neviem, či si pamätáš a môžeš, veď teda bolo by pekné, keby niečo o tom povieš, aspoň skrátke, že vlastne ľudia narodení v storočí predtým, 20. storočí napríklad 1990 niečo, 1980 a tak, a sú povedzme, že viac pracovití, než tí ľudia, čo sú narodení po roku 2000 kvôli tej numerológii, vnímaš to tak? No, určite jo, má to vliv. Podle mě to má vliv teda, že opravdu my, jak jsme začínali, jak jsme se rodili ještě vlastně s tím číslem 1 na začátku, 1900, tak tam máme právě tu vibraci toho čísla 1 a to je já. Mm-hmm. Ano, to znamená já, ano. Ale dvojka je my. Aha. A ono to koresponduje, je citlivější. Takže ono to krásně koresponduje přesně, jak jsme se dostali, jak se dostáváme do toho věku vodnáře, jestli něco o tom víš. Ano, že ano. Tak vlastně jsme přišli, nebo přicházíme stále do toho věku vodnáře, tak přicházíme z té staré doby a vodnář je kolektivismus. Mm-hmm. My všichni. A ako dlouho tomu... trvá, kým do toho prajdeme, jakože kolektivně, alebo ako to je? To jsou celý staletí. Jo. Mm-hmm. Třeba krásný příklad je, když přecházela energie, když byla éra Berana, přecházelo to Dory. Jo. Ono to jde pospátku vlastně. Tak když to přecházelo, tak to bylo přesně vycházelo na období starý říše římský. Mm-hmm. A když začínal starý Řím, tak ještě začínal za starého Berana, za energii Berana. A on jak se vyvíjel těma staletíma, byl velice výbojný. A obsadil obrovskou část Evropy, Ázie, Afriky, Británie. Mm-hmm. A jak se dostával přesně ten věk do těch období těch ryb, tak tam bylo krásně, tak ta expanze přestávala, že ryby vlastně nejsou expanzivní, jsou duchovní. Ano. A ty lidi začali být najednou víc křesťanský. Najednou se to tam z toho paganismu a z těch uctívání všelijakých bostech začalo převracet do toho křesťanství a ta říše se přerodila vlastně během těch staletí do křesťanské říše, ale zpomalila, až nakonec vlastně se zroutila a z toho se stala dnešní Evropa postupem, že pak to spadlo do doby temna a tak dále. Bylo krásně vidět, jak vlastně to vyhasínala ta energie toho Berana a mě přestali být výbojní, až nakonec vlastně se stali takovýma, že totál úplně jinýma. A to trvalo staletí. A teď to v podstatě je to samý. Vodnář nám v podstatě už nabíhá od renesance. Tam byla první taková změna, kdy už začínali ty lidi být jiný. A největší už projev byl vlastně, když přišla průmyslová revoluce 19. století páry. Mechanizace. Poprvé člověk přestal používat jenom koně a nenuměl stroj. To je přesně vodnářský princip. Mechanika. Přišlo 20. století, jaderná energie, počítače. Wow. A čím jsme se blížili tady k té době, k té špičce, tak najednou přišly moderní technologie, digitální, osobní počítače, smartfony, sociální sítě a ten svět se mění na vodnářský princip najednou. Ale to je ono. Lidi čekají, jako, že vodnář přijde takhle. Jo? Ale to jsou procesy, které se táhnou celýma desetiletíma stoletíma a my jsme furt v něm. A dokedy má trvat toto období vodnára? 2000 let. Dobre. Úplne ťa žerem, keď rozprávaš a potom mi vypadávajú otázky, ktoré mám a vždy si ich tak priebežne pripomínam. Tak by ma zaujímalo, či vlastne vďaka astrologii si sa dostal k tomu, že študuješ alebo si študoval, pozeral na túto históriu, o ktorej hovoríš a vďaka tej histórii si vlastne potvrdzuješ to fungovanie astrologie. Používaš to vlastne na takéto potvrdenie alebo ťa to tak fascinuje? No, oni jako radci mají tendenci na historii. Dobré. Ale mě to tak jako fakt baví a mě vždycky bavily dokumenty, já jako malý koukal na dokumenty. A já prostě mám horoskopu postavený planety jako v oblastech, který zodpovídá právě za to, že mám strašně hlad po informacích a to potřebuji jako nasávat. A ta historie mě vždycky bavila a tak tomu úplně krásně se nežity. Přesně se můžeš dívat na tyhle ty události, dává ti to větší smysl. Strašně mě třeba baví se dívat na nějaký slavnější osobnosti, jako by třeba tak jsem díval se na Jindřicha 8. jeho horoskop, jo, díváš na ty Tudorovce, teď tam vidíš ty jejich cykly, jak tam mezi sebou prostě fungovaly, co se mu dělo, tak se mu díváš zpátky do horoskopu, teď to vidíš historicky, kdy se mu děly ty blbý věci, nějaký úspěchy a krásně to tam vidíš. Takže to jako by krásně
spojíš zpětně, a to je krásné na té astrologii, že není jenom jakoby imaginární, ty planety mají v podstatě svoji dráhu, která se stále opakuje. Všechno je vlastně cyklický, všechno má svůj nějaký čas, takže ty přesně můžeš vědět, jak stály postavené planety před 2000 lety. Ty se můžeš podívat na dobu, když prostě Cezara zavraždili a podívat se na jeho horoskop, co se mu tam dělo. Aha. A dá ti to vlastně odpověď, jak nevíš jejich čas narodenia, lebo ten ascendent nevíš vtedy. Nevím, ale aspoň vidím, jak mu přecházeli přes jeho planety osobní, nějaký jiný planety. Takže třeba já tam vidím, já nevím, třeba se tam všimnu, že zrovna mu přecházelo něco významného přes Saturn, nějaký Mars, což je většinou nějaká výbojnost, a vlastně mi potvrdí, že ano, nastalo se mu tam nějaký klasický násilí, kde to přesně mělo rozhodnit, to ne, ale už aspoň začínáš vnímat nějaký další indicie z toho horoskopu, kde se jakoby člověk učí, jo, všelakýma detailama, začíná se v tom nejpeště líp a pak to používáš právě do té budoucnosti, jestli říkáš, hele, tady se nám něco opakuje, to už jsem viděl tady to xkrát u jiných a pak si počkáš na ten projev, ono se to stane trošku jinak a říkáš si, jo, to je v podstatě ono jenom nový kulisy. Aha. A takhle buduješ tu praxi vlastně. A z pohledu astrologie zažíváme teda vlastně stále nějaké cykly, které se dookola opakují, ano? A koľko je týchto cyklov, ak jsou vůbec dané? No tak jakoby takový základní, který já osobně nejvíc jako vyhu a sleduju, je cyklus Jupitera a Saturna, jsou hodně důležitý. Za prvý ty planety jsou největší planety, co tady máme ve sluneční soustavě, jsou to opravdu velký obři. A Jupiter, ten v podstatě má cyklus 12 let, jo, a Saturn má cyklus 29 let. Takže třeba tady se opakuje cyklus Jupitera a Saturna, kdy se oni setkávají v té konjunkci jednou za 20 let, pravidelně. Konjunkce je, keď jsou nějak blízko seba, no? Jo, když se podíváš jako z pozice Země, tak ti připadají na tom nebi, že se dotýkají. Ty reality v tom vesmíru jsou od sebe odskočený, to je jasný, ale u nás na Zemi to vypadá, když jsou u sebe, takže konjunkce. No a třeba ten cyklus se děje zhruba jednou za 20 let vždycky a vychází to většinou na ty dekády, takže to naposledy to bylo 2000 až 2001, teď to vyšlo 2020 a 2021. A vždycky tyhle ty konjunkce dělají nějaký výrazný změny fungování člověka i lidstva. To se třeba opakuje pravidelně. To je to, co se snažím učit lidi, že třeba tak jsme se dostali do cyklu Jupitera Saturna, velký konjunkce. Ještě k tomu se to setkalo vlastně s planetou Pluto v konjunkci, to vyšlo. Takže to byla velice silná konjunkce a Pluto třeba představuje smrt a transformaci. Takže bylo jasný, že se... A koronavirus. Tak, velká změna. Já jsem to odhadoval, co říkal, to bude nějaká ekonomická krize asi. Jo? Člověk nemá tu fantazii. Jo, přišla v podstatě krize, ale ano. Přes vlastně téma smrti. Jo? Přes to Pluto. Smrt, strach. Transformace světa, velká. A to nešlo se tomu vyhnout, to se stát muselo a bude se to opakovat zase za 20 let, v roce 2040-41 a zase jinýma kulisama. Každých 20 let jsou trošku jiný. A tohle to je třeba cyklický. Ten cyklus, který tady je dokola. Zažívali to naše pradědové, budou to zažívat naše děti a já vždycky říkám, to není trest. To je něco, co se prostě děje. Ty kokos, toto jsem se tě chcel opýtat, či vlastně sleduješ aj takéto celosvětové dianie. A že či si vlastne nejakým spôsobom predpokladal, čo sa blížilo. Ja som to predpokladal tiež, ale úplne iným spôsobom, lebo o astrologii ešte neviem v podstate nič. Mňa zase veľmi zaujíma ekonomika a jej grafy, čo ako funguje. A už v roku 2019 na podzim, na jeseň už som odhadoval, že príde nejaká kríza. Podľa toho, čo sa ako navalovalo a čo som sledoval, ako reagujú banky na trh. Takže zaujímavé, som rád, že si takéto niečo predpokladal. A keďže sme už pri tom, akože ja toto vôbec nerozoberávam, ale tak sa opýtam, vidíš, že teda toto, čo práve vo svete je, je kvôli, alebo vďaka tej konjunkcii a toho Pluta. A dokedy to tak približne vidíš, že niečo takéto tu môže stáť a kedy to tak môže začať pomaly odchádzať? No, neviem si, co vám to bude líbiť. Ale v podstatě tohle to odstartovalo pandemickou éru. To tady nezmizí teď už, jo. Ona, ta korona třeba se, ona, takhle, ty konjunkci vždycky přijdou a oni nám, jak začnou, tak nám označí vlastně, co se bude dít, jo. A naposledy, když se tebe setkali, tak to byl 2000 a 2001, tenkrát nejsilnější projev, tenkrát byl jakoby 11. září, jak vlastně se jimuli dvojčata v New Yorku, ano. Což byly teroristické útoky. No a jestli ten, kdo je trošku starší a už něco zažil, tak ví, že do té doby byl svět docela pohodový, nějaké letiště, kontroly nebyly vůbec jako... Přesně od té doby všechno se začalo utahovat.
A hlavně, jestli si pamatujete, potom nám v televizi a všude furt jenom dávali teroristy. Furt terorismus, furt se řešil 20 let terorismus. To startovalo teroristickou éru, plus tenkrát byl velký krach vlastně na internetu, internetová bublina praskla a to byla zase přezvěst velkých jako zestupů, velkých firm jako je Google, Amazon, sociálních sítí a to je to, co se tady dělo dalších 20 let. Velký rozvoj internetu. On to byl krach, ale to byla předpříprava toho, co se stane. To byla vlastně předpříprava velkého expanze. Aha, rozumím. To jsme žili. A teď se nám stalo to, že přišla pandemie, začíná se dít to, že státy mají moc centrálního řízení, dokonce jakoby musí, začíná centrální očkování a takovéhle věci a to nám ukazuje, co nás čeká další 20 let. Tady se vlastně nás to teď bude činat tím víc, no, teď se nás to bude činat tím víc snažit ty energie hodit do toho, aby jsme se stali víc jako zodpovědní vůči celku. Noste roušky, jinak ohrožujete druhý, už to začíná. No, musíte se očkovat, budou očkovací pasy a chtě nechtě nás ten svět vlastně uvede do toho vodnáře. Že vodnář, on je takový trošku kontroverzní, ta energie. Aha. Ona říká, budeme všichni spolu. A to znamená sociální sítě, to znamená moderní technologie, to znamená, že všichni budeme stejně očkovaní, to znamená tohle. V podstatě, jo, to je ten, protože ono to dává smysl. V podstatě my strašně rychle rosteme jako lidstvo a teď, aby si utkočíral 7 miliard lidí, který se množí v obrovskou rychlosti, za chvíli stejně 10 miliard, 15 miliard. To je hrozné. Jako, to nezastaví. My se zhroutíme jako civilizace, pokud se něco nezmění. Takže ono je logický, že jakoby, ty události se do tohohle jakoby, ženou, protože to je vlastně jiný styl, jak ukočíleš tak obrovské množství lidí, který expandují a teď nikdo se nechce omezit. Všichni říkají, ti lidi to tady ničí. Ale když mu řekneš, tak začni s tím, že ty začneš, že to mě, tak mi jo, tak potom. Aha, rozumím. Nechce jakoby začít. Začít no. Od seba. Takže jakoby, já to vnímám jako nutný proces. Takže vnímáš to aj tak, že vlastně nastanú nějaké zmeny, buď v osobnom živote, alebo vo svete a sú dané napríklad fakt niečím dominantným z pohľadu tých planét, a vtedy sa môžeš vlastne aj na hlavu postaviť a tú hlavnú myšlienku tej zmeny nezmeníš. To je v podstate, tohleto je v podstate akoby něco, co už sa odstartovalo a jak vidíš, tak to tady přišlo a to jako bylo trošku přemýšlel logicky, tak už mu jasný, že ta korona od srdce nedostane jen tak a jestli se vyřeší, tak stejně už jako přijdou asi další věci. A to už se dávno předpokládalo, že přijdou pandemie. A to už byly věci dávno připravené. Ano, ano. To byla jen otázka času. Takže tady to je a už to tady máme, takže je jasný, že k tomu i odpovídají ty konjunkce, který říkají, je tady změna světa. Ale když na to koukáš jako já, jako astrolog, tak víš, že to je nutná korekce. Když to nenastane, tak my se ne... Hele, tady to nás posune zase, něco nám to vezme, ale něco nám to dá, my začneme být víc zodpovědní, víc kolektivní a budeme se víc posouvat do online světa, budeme víc moderní a budeme víc používat vlastně to, že se dostaneme do technologie, která nás jednou může třeba dostat na jiný planety. To je jediná možnost, podle mě, jak my můžeme přežít jako lidstvo, třeba Elon Musk to dělá, že se nás snaží dostat rychle na Mars, jsme se rozšířili, protože jako, když se budeme množit, tak kde se to zastaví? Rozumiem. Akože chápem tvoj pohľad, ale napríklad z môjho pohľadu mne je ako keby jedno, či ľudstvo prežije alebo nie, aj keď to možno znie škaredo, lebo ja nás vnímam ako nesmrteľné bytosti, ako duše, ktoré žijú potom aj kade, kde inde. A podľa mňa veľmi dávno malo byť regulované množenie na svete ľudí, že nás je veľmi veľa. Kdežto napríklad v Európe sa tá krivka rastu obyvateľov znižuje, respektíve nerastie, ale vychádza to z tých krajín, kde je strašne veľa ľudí. Čiže áno, devastujeme životné prostredie a s týmto celým je spojené aj pretlačovanie viacej tej ekológie, aj keď ja za aj peknými vecami vidím aj škaredé veci a že škaredé veci sa zaobalujú do pekných vecí, že veľa zlého je aj za tým pekným schovatého, ale tiež to vnímam tak, že my môžeme aj vnímať, ako napríklad, že teraz prídeme o niečo v priebehu 5-10 rokov, nám sa to zdá zle, ale z celkového pohľadu toho ľudstva, toho, čo žijeme ako kolektívne, to bude stále lepšie. Lebo však aj v živote zažiješ niečo zlé, sa ti to zdá zle, ale o rok to bola dobrá skúsenosť, povedzme, alebo o 2 roky. Takže súhlasím s týmto s tebou, aj keď veľa ľuďom sa to nepáči, napríklad ani mne, že nie, že nepáči. Ako nepáči sa mi, že sa ľudia nehajú, veľa ľudí sa nechá príliš stiahnuť do strachu,
alebo veľa ľudí sa nechá príliš do veľkých konšpirácií stiahnuť. Ja sa snažím ísť taký ten stred, že nejako sa nenehať ovplyvňovať médiami strachom, ale zase neskákať do každej konšpirácie, že teraz nás chcú, ja neviem, všetkých zabiť alebo všetkých začipovať. Takže snažím sa hľadať tento stred. Aj keď sa mi niektoré veci nepáčia, tak chápem, že z dlhodobého hľadiska všetko má zmysel, všetko má význam. Ono dokonca aj svetové vojny, čo boli, a vojny boli strašne veľa krát, my iba poznáme z tej ako keby modernej histórie tú prvú a druhú svetovú, ale z dlhodobého hľadiska to tiež boli vtedy hrozné veci, ale oni nejako budovali tie ríše, to myslenie tých ľudí, takže sú to veci, ktoré si tu zažívame kolektívne a ja vnímam napríklad aj minulé životy, neviem, ak sa k tomuto staviaš ty, či to bereš ako úplne niečo sci-fi alebo možné a keď pristaneš na možnosť minulých životov, tak žil si aj v čase vojen, žil si aj v čase mieru a proste žijeme si tieto veci cyklicky a podľa mňa aj ten horoskop, do ktorého sa narodíme, si ako keby vyberáme a on nás potom vedie celý ten život. Dobre, ďalšia otázočka na teba. Ja keď som počúval horoskop od teba, tak som mal pocit, že ty ten horoskop, o ktorom mi rozprávaš, berieš ako nejakú živú bytosť alebo nejaké inteligentného tvora, ktorý pozerá na mňa a na moje rozhodnutia a podľa toho, ako sa v danom, ja neviem, cykle alebo období, alebo dome, alebo ak sa to nazýva, rozhodujem, konám, myslím, správam, tak potom, keď podobný, alebo ja neviem, rovnaký cyklus, alebo znovu to príde niekedy, tak podľa predchádzajúcich reakcií, alebo dominantných, potom sa bude možno niečo tvoriť inak. Trošku som to obkecal, ale ako to vnímaš? Jo, takhle jste nějak tak popsal. V podstatě horoskop já vnímám jakoby takový jako biopočítač, který v podstatě je jako software a on jenom spouští správné věci ve správnou chvíli. Je mu je v podstatě jedno, jestli ty se budeš mít dobře nebo špatně. On je jenom program, který má tady nějaký úkol vůči tobě. Protože ty jsi narodil, tak se narodili s tebou i jiný děti, takže momentálně všichni, co teď na to koukáte, tak s váma žije třeba 200-300 lidí na světě, který mají stejný horoskop. To je systém, který se do vás otiskl a s váma pracuje, s tím, co jste. A ten program jenom čeká, jak ty budeš reagovat a co se ti bude dít a jak ty to pojmeš. A podle toho, jak ty se snažíš, produkuješ energii, tak on se na to dál jakoby naváže a dál to zesiluje. Takže když ten člověk prostě bude negativní a bude se chovat blbým lidem, tak to bude zesilovat. Když budeš se snažit prostě být dobrý, budeš se snažit v životě, budeš produktivní, budeš spíš stoupat nahoru. Jo? Vždycky si je potřeba si uvědomit. Je tady třeba 200 lidí stejných jako já, co mají stejný horoskop jako já. Nejdeš tam lidi, co jsou teď úspěšnější než ty, nejdeš tam lidi, kteří jsou méně úspěšní než ty, nejdeš tam lidi, kteří už skončili život. Ten horoskop v podstatě pracuje s tím, co seš, jakou máš genetiku, do čeho ses narodil, jak myslíš a tak dále, jakou máš duši. A podle toho on jde a jenom spouští správné věci ve správnou chvíli. A pochopitelně tou energií se i do tebe tím projektuje a ty se stáváš čím dál tím vyšším horoskopem právě. Jo, jako žiješ. Takže ty si můžeš do toho kouknout a vidíš vlastně svůj software a vidíš svůj potenciál, kterým se budeš stávat a můžeš to začít korigovat. Ale on čeká, on v podstatě čeká na to, co ty budeš dělat, podle toho ti spustí. Ty máš jakoby víc vrstev v tom horoskopu, co se můžeš stát. Čiže takých víc, jako keby možných ciest tvoje životné cesty? Ano. Máš před sebou křižovatky. Jo. V podstatě ty body jsou jakoby stanice, které už jsou určené. Tam přijede planeta, dotkne se do planety, ve tom horoskopu musí se něco zákonitě spustit. I když budeš bezdomovec, i když budeš milionář, miliardář, to je jedno. Něco se musí spustit. Rozumím. Jenom ono se to podívá na Michala a řekne, OK, jde, na jaký úrovni? Tady na tý, OK, dej tomu tam Ačko. A například ještě povím, ľudia, čo toto právě teraz pozeráte priamo live na Instagrame, takže nie už zo záznamu. A môžete sa začať pýtať otázky, prosím vás, máme ešte 15 minút a Instagram vypne tento live stream, lebo dobehne celú hodinu, takže ak máte nejaké otázky, pokojne ich začnite teraz chrliť a my ich začneme čítať a hlavne nech vám poodpovedá na vaše otázky, ak nejaké máte. Ešte predtým, Ja to nechám o tobe, tie otázky tam vybíraj. No? Aha, dobre. A predtým, než nám to vlastne ešte zruší za tých 15 minút, tak možno sa tu dá kliknúť niekde, nie som si istý, ale tu je Instagram jeho astrocoffee.cz, akože astrokáva.cz a úplne mi sedí na neho pomenované Astro, to by si si mohol dať také umelecké meno, je to nádherné. Dobre, mám ďalšiu otázku.
keby pozeráš čisto iba z pohľadu toho horoskopu alebo toho tej astrologie, tak môže sa stať, že sa niekto narodí, ale keby pozeráš iba tým, hej, že iba tým, že má dané napríklad, že proste skončí úplne chudobný alebo úplne chorý alebo úplne nešťastný život? No, tak ja to už nemoc nevnímam, ale sú horoskopy, ktorí sú ako na peníze hůř nastavený a ten človek má väčší potenciál spadnúť třeba ako snáž do dluhu a pokud to jako nebude vědomě korigovat, tak má velký potenciál, že se mu bude hodně blbě dařit s panem penězma a projde si tam jako svým těžkým obdobím. To jsem třeba měl já, takový horoskop mám já. Takže já jsem do svých 30 let byl velice neúspěšný člověk po peněžní stránce. Dost jsem si to vyžral, ale děkuji astrologii, že jsem to pochopil, začal jsem chápat, že i ty těžké aspekty, když je zpracuješ, tak vlastně začneš být výkonný, protože ten aspekt, co mám já, ti zaručuje, že spadneš do dluhu, ale tady aspekty, ten aspekt, co mám já, tak má třeba i Jeff Bezos, nejbohatší člověk na světě. Mají to hodně často miliardáři, takže to můžeš převrátit i do velkého výkonu, jenom musíš pochopit, jak. Ale když děláš klasické chyby neuváženého člověka, který si blbě půjčuje peníze, blbě to investuje, je naivní, vůbec neumí zvládat prostě základní věci o podnikání, tak má velkou šanci, že s tím spadne prostě do dluhu. Takže ty lidi, co ten aspekt mají třeba jako já, tak když si o nich přečteš biografii, tak většinou oni už měli nějaký talent. Jo, že už od mládí prostě byli nějak víc inteligentní něco, takže jim to líp spustilo, ale já prostě nejsem žádný inženýr. Mně se prostě ten aspekt rovnou jako projektoval do toho, že já jsem během života jako moc nebyl úspěšný peněžně, to jsem si to vyžral a potom, když jsem začal ten horoskop právě používat jako nástroj, začal jsem to chápat, od té doby se mi začalo dařit a třeba v životě už vydělávám velice slušně a nejlíp, kdy vydělával jsem spokojený. Ty veríš aj, ešte predtým, než prečítam otázky, ešte by som vám priateľa chcel povedať, prosím vás, nepýtajte sa takéto veci, že koho si máte nájsť na vzťah alebo niečo o vašom znamení. Na to nemáme toľko času a to je lepšie asi rozobrať do hĺbky viacej osobne potom. Ja o chvíľku prečítam niektoré otázky, ale ešte mám otázku, už som to zmienil, ale ešte som možno nedostal priamu odpoveď. Ty veríš aj v ako keby silu tých myšlienok, že na čo sa človek aj sústredí, tak aj tým ovplyvňuje teda ten chod nie len tými reakciami, ako reaguje v tých obdobiach, ale aj to, na čo sa to myslo zameriava? Jo, rozhodne áno, rozumiem. A věřím to, že práve když třeba máš cykly jako já, kdy teda znáš ty cykly, kdy ti jde něco dobrý, tak třeba já jsem si na tu dobu, teď jak jsem začal Strokofy před rokem, tak jak ten úspěch, co jsem měl, že já jsem začal vlastně před rokem s nulou na Instagramu a udělal jsem 30 tisíc lidí během toho roku, tak to nebylo náhoda. Já jsem se na to připravoval. Já jsem věděl, že budu mít dobrý přechod. Aha. A já už jsem pro to pracoval. A já už jsem toho věřil. Aha. Všechno tam zapojuju. Já nečekám, až se vystane zázrak. Já to vytvářím a věřím to, že to je tou myslí, tou přípravou, to, že se snažíš, že jsi pracovitý, všechno. Jo? Takže nádhera. Tam myslel... Nádhera. Dobre, někdo se tu pýtal, trošku mi padá telefon, děkuji ti za odpověď, že či vidět v astrologii smrť, že kedy přijde? Jo, je tam určitě, existují určitý, jakoby, určitý, jakoby, můžeme říct, knížky, které o tom pojednávají. Je to vypozorovaný a já to moc jako nepoužívám, ani to lidem neříkám, i kdyby mě o to požádali, tak jim to neřeknu. Protože problém je ten, že ono se to stát nemusí, ale ty jen tam právě dáš toho brouka. Ano, já, rozumím, rozumím. Já si na to dávám velký bacha, protože já v těch horoskopech nikdy nejsem úplně 100% konkrétní, protože já vím, že já vás můžu ovlivnit. Já se mám furt snažím zachovat ten výběr. Ano, ano, jo? Ano, to jsem si všiml, to bylo krásné. Já vás motivuju, ale to už je na vás, co vy si z toho vezmete. Tak já když vám řeknu, takhle to bude, tak budu jak kartářka. Ano, ano. A tomu já se nehejbám. Já nechci mít, jakoby, nechci být ten, kdo ti řídí život. Správně, to je nádherný pohled. Dobré, byla to další otázka. Na to můžeš, nemusíš odpovědět jako na všetko. Někdo se pýtal, ako si může u teba dať spravit horoskop a koľko to stojí, se pýta. Buď no, osobně, ale... Momentálně já už v tom množství, co mám tam lidí, nestíhám odpovídat, takže momentálně tam komunikuje moje jakoby kolegyně, která, když tam napíšete, že prostě do direktu na Instagramu napíšete, já chci horoskop, to stačí, tak ona si to přečte a hned vám pošle vlastně zprávu, kde vám popíše, jak to chodí, stojí to 1200 korun, v eurech to je myslím, že 48 euro teď momentálně a je to ten hodinový výklad, ona vám to popíše co a jak a dávám termín. Bohužel, jak jsem v tom sám, tak a
a jakoby ty horoskopy mají úspěch, tak se mi děje to, že já už mám jako třeba tak na 3 týdny doplnu. A tak trošku nestíhám, trošku to před sebou tlačím, takže teď, když se někdo objedná horoskop, tak jenom upozorňuji, že už to bude třeba jako čekací lhůta měsíc a jo, už se to začíná prožívat, ale je to normální. Jako opravdu zkušený astrologové, pokud se objednáte k dobrým astrologovi, který má třeba 20 let praxi, je známý, ať na Slovensku nebo čeká, tak čekací lhůty jsou běžně jako 2 měsíce. To jsem ináč teraz příjemně překvapený, já jsem čekal vyšší sumu, lebo na to, čo mi to dalo veľa, tak je to vyššia hodnota za to, podľa mňa by mala byť. To si myslím. Iba tak z môjho pohľadu, že kvalitne spracované a určite to stojí za pozrieť a vypočutie viacerokrát. Dobre, je tu otázka, ale na ňu odpoveď myslím, že viem, veď uvidím, lebo je asi jasná. Čo je viac, ascendent alebo descendent? A asi veď od tebe odpovedá ten ascendent. Máme všechno důležité, ale pokud posuzujete svoji osobnost, tak ascendent. Jo, ale ten descendent zase vám říká, čím se máte doplňovat, nebo jaký typy lidi přitahujete, takže furt je to o vás. To je horoskop o vás. Jo? Ale jakoby, když se bavíme, co je prvního, byste měli sledovat na horoskopu, tak pozici slunce, vaše znamení, potom ascendent a potom pozice luny. Tyhle ty tři prvky jsou jakoby nejdůležitější a měli byste jako první znát a vůbec s tím začít. Dobre. Toto je asi taká otázka, asi do toho moc nesedia, ale vedia ju prečítam. Ako vieme pozitívne ovplyvniť, uzdraviť vzťahy z pohľadu druhej osoby, ktorá je emočne nevyrovnaná a rozhodla sa unáhlene? Ako ju usmerniť, keď všetko odmieta? To asi nie je otázka do astrologie, skôr do riešenia tých vlastných osobných vzťahov. Tam je problém to, že nevíš, čo to vychází, jak se k sobě chovají historicky, co, to může být různý příběh a kdyby jsme se do nich třeba víc ponořili do těch lidí, jak bychom zjistili, že třeba ta chyba vychází úplně z něčeho jiného. Ano, a že se to tam táhne dlouho. Těžko radit. Tuto je, vím, že když se člověk narodí na konci určeného znamení, nebo na začátku, tak může mít i nějaké vlastnosti, v úvodzovkách píše, v tom znamení i v kterém není. A chtěla bych se zeptat, jestli když mám asi, no nevím, čo dopísala, ale chápeš otázku asi. Jasně. Když se jakoby, když jste na pomezí jakoby dvou znamení, jste se narodili těsně na přechodu, že si nejste jistý, jestli jsem, já nevím, třeba rák nebo blíženec, jo, že jste těsně na přechodu, tak jsou striktní astrologové, kteří prostě to mají jasně oškotopují, jste buď to nebo to. Pak jsou astrologové takový víc intuitivní, který třeba jako já, a já to prostě vnímám, že na tom přechodu v podstatě to je, tam vnímáš obě dvě ty energie. A většinou ty lidi to i tak cítí, ty přepínáš mezi oběma. Třeba například moje přítelkyně, ta to takhle má, podobně, že tak jakoby na přechodu a tam si právě prolínají často tyhle ty dvě věci. Takže když máte ascendent na přechodu, těsně dvou znamení, nebo to sluníčko vaše znamení, tak v podstatě tam započítávejte vždycky obě dvě. Čtěte si obě dvě znamení a dějte si to takový mix. Aha. Ono se vám totiž v různých situacích bude trošku projevovat jedno a zase jednou to druhý, ale máte tam obě dvě ty energie. Je to, já vždycky říkám, představte si dvě řeky, jak tečou, oni se stýkají, jo, a když se stečou, tak vytváří jedno. Ale nevíte, kde je přesně ten střed těch dvou řek. Oni se jako všelijak mísí. To je nádherné, nádherné opisaně. Dobré, další otázka. Když si nechám udělat horoskop, a ja sa ešte predtým opýtam, aby to asi do tohto zapadlo, alebo potom, keď prečtam otázku. Když si nechám udelať horoskop od Astrokofy, je nejak význam si ho udelať znova třeba za 2 roky? Vyvíjí sa to nejak, nebo stačí pouze jednou si to vyložiť? Ja sa ešte do toho doplním, že asi aj rozdiel, či chce človek niečo o sebe vedieť, to aký je, a je aj rozdiel, čo chce vedieť na nejaké obdobie asi však. Jasně, určitě. Je problém ten, že jak je velký zájem, tak já nejsem schopný si tím lidem věnovat detailně. A proto je důvod, proč třeba jako většina astrologů má mnohem vyšší cenu. Máme 2 minuty, aby si věděl. Jo, oni to mají pojmutý vlastně jako praxi, že se s váma zabývají třeba dlouhodobě 2 hodiny, dělají se z vás klientů. Já se tady snažím lidi k tomu dostat a motivovat, takže já jim vykládám osobnost, takže vlastně je to spíš takový sebepoznání. A abych obstaral co nic lidí, tak se zaměřuju spíš na ten temíka základní a za sníženou cenu. A když člověk chce řešit něco detailnější a třeba se vrátit zpátky a posuzovat to, jestli se tam postal nějaký progres, tak už je to lepší, třeba to už odkazuju na kolegy a říkám, ještě k astrologům, třeba slovenskému, nějakému známému, českému, který si vysloveně dělají klientelu a vy se k tím můžete vracet, můžete se jich ptát,
vysloveně jakoby face to face. Aha, rozumím. No, já tady to nestíhám, to není koncept mýho AstroCoffee. Mm-hmm. AstroCoffee je, tady to máte, to jste vy, začněte, pojďte do toho sem. Rozumím, no. Dobré, dobré, skáčem ti rychlo do reči, posledná otázka, aby jsme to stihli. Ak nás vypne, viete prečo. Majú dvojčatá alebo dvojčky stejné horoskopy, keď sa vlastne narodili viac menej v rovnaký čas, áno? Dobre, a ďalšia otázka. Ukazuje astrologia aj minulé životy? Je astrologie, která je jako karmická do minulých životů, dá se používat taky. Mm-hmm. Nikdo to používá. Dobre, dobre. Ďakujem ti krásne za tento live stream. Ešte by som sa ťa vedel veľa pýtať. A ďakujeme každému, kto tu bol. Astra, no, super, môžete sledovať na Instagrame astrocoffee.cz. Keby neviete, ak sa to prečíta, v storičke pred tým dozadu je označený, takže tam si cez tag môžete na neho prejsť. Ja ho určite potom ešte aj zazdielam ako ďakovačku. Tento live stream bude uložený na Instagrame a bude nahratý na mojom YouTube Michal Drenik, kde si to môžete asi aj potom príjemnejšie prepínať. Dobre, niekto píše, že už to není hodinové omezené, ale dobre, tak sme sa nastavili, aké tak dáme na budúce nejaké ďalšie, nech to nie zbytočne dlhé. Klidne. Dobre? No, super, ďakujem ti, Michale, mi sesky. Aj ty sa maj, ahoj, ďakujem. Čau, ahoj.